Dobrý den. Těšínské minuty s datem premiéry 23. ledna právě začínají a já vás u nich vítám. V první reportáži se ohlédneme za minulým rokem z pohledu statistiky. Po dvou letech, kdy ve městě ubylo více než 150 obyvatel ročně, byl loňský rok demograficky příznivější. Městský úřad v Českém Těšíně eviduje za rok 2017 270 úmrtí a 249 narození. To je úbytek 21 obyvatel. Malý celkový úbytek obyvatel nastal hlavně díky tomu, že jsme zaznamenali větší počet přistěhovaných než odstěhovaných osob, což v minulých letech nebylo. K 1.1.2018 se do Českého Těšína přistěhovalo 576 obyvatel a počet odstěhovaných je 561. K 1. lednu letošního roku měl Český Těšín 25 092 obyvatel. Z toho 24 155 občanů České republiky a 937 cizinců. Zatímco občanů České republiky máme o 101 méně než v roce 2016, cizinců o 50 přibylo. Nejvíce těšínských dětí se narodilo v měsíci prosinci 2017, bylo jich 33 a nejméně v dubnu pouze 8. Na svět přišla v loňském roce také 3 těšínská dvojčátka a evidujeme v našem městě 1 domácí porod. Mezi 3 nejčetnějšími jmény narozených dětí již nebyla Laura, Viktorie nebo Nela, které vládly roku 2016. Byla to opět Tereza, také Julie, znovu Eliška a Anna. Naopak hitparádu chlapeckých jmen roku 2017 vede Matyáš. Oblíbenými se stala také jména Adam, Daniel, Patrik a opět Jan. Rodiče se stále častěji nebojí sáhnout po méně obvyklých jménech. V loňském roce to byla například chlapecká jména Derek a Rafael a dívčí Eliana Mira, Elisa, Melissa, Tamaya a také Jennifer, Nicolette a Elizabeth. V loňském roce si své ano řeklo v Českém Těšině 83 párů, což bylo o 7 méně než v roce předchozím. 55 sňatků bylo občanských a 23 církevních. O sňatky v našem městě je stále větší zájem i mezi mimotěšínskými snoubenci. V případě 5 občanských a 3 církevních sňatků byly oba snoubenci přespolní. V loňském roce 3 občané vstoupili do manželství s cizincem. Jednalo se o státní občany Polska, Španělska a také Bolívie. Oproti tomu 10 českotěšínských občanů se loni bralo v cizině. 4 svatby byly na Slovensku, po jedné v Polsku, Rakousku a Rumunsku. Ve čtvrtek 19. ledna se v kavárně a čítárně Avion sešli dobrovolníci, kteří pod křídly Adry navštěvují potřebné na území Českého Těšína a dočkali se ocenění. Českotěšínští dobrovolníci navštěvují dlouhodobě klienty hned v několika zařízeních ve městě, které se věnují péči o seniory. Setkání v kavárně Avion se stalo již tradicí. Setkání lednové dobrovolníků je takové zhodnocení toho loňského roku, anebo spíše taková radost jenom ze spolupráce a ze setkání. Dobrovolníků Adry přibývá v Českém Těšině rok od roku. V loňském roce už jich bylo 82. Na to má velkou zásluhu naše koordinátorka těšinských dobrovolníků, paní Alenka Škutová, a samozřejmě všechny kontaktní osoby v těch přijímajících organizacích a dobrovolníci. A myslím si, že jsme taková jedna velká adrácká rodina. Novinkou posledních let je také projekt Dobrovolníci domů, kde chodí lidé nezištně pomáhat seniorům přímo do jejich domácností. I tam už bylo zapojeno tolik dobrovolníků a vytvořeny dvojice, senior a dobrovolník, a spousty nových přátelství a krásných zážitků a úsměvů a příběhů a povídání a hraní a tak, že z toho máme velkou radost, takže možná tak nějak o tom to dneska je. Na území Českého Těšína chodí dobrovolníci pomáhat do zařízení poskytující pobytové služby pro seniory, ale také do nemocnice. Nemocnici, tam jsou vlastně oddělení, která jsou schopna přijímat dobrovolníky, protože jsou to už většinou oddělení, kde tráví možnost doléčování pacienti, a tam mohou právě za nimi dobrovolníci docházet a dávat jim právě tu radost a tu svoji přítomnost a vlastně povzbuzovat ty staré lidi k tomu, aby i tu bolest a to všechno se jim lépe snášelo a neslo. Zájem mezi obyvateli Českého Těšína v posledních letech stále roste.
leté. Rozšiřuje se také věkové rozpětí dobrovolníků. V poslední době se právě stává to, že více mladých lidí přichází a chtějí být dobrovolníky, tak to je velice povzbuzující pro nás a máme z toho velkou radost. Samozřejmě asi to největší složení věkové je spíš už lidé, kteří přicházejí do toho důchodového věku a mají více času se tomu věnovat a je to takové pro ně i naplnění a smysluplná činnost. Jednou z nejstarších dobrovolnic na území města je Zdenka Sikorová. Já jsem začínala před 8 lety, jak to tady začal ten projekt ještě s panem Staňkem a hodně mě to naplňuje, protože už jsem 14 let sama, manžel mi zemřel, tak je to úžasné navštěvovat ty babinky. No už mě 3 zemřeli, ale mě to naplňuje, že můžu jejich chvilky, co jim je tak smutno, jak tam rodina nemůže být pořád při nich, tak že můžu jich navštívit, povykládat, pochodíme po venku. Mezi dobrovolníky jsou také muži, kteří se na návštěvách věnují spíše chlapským činnostem. Docházím do Slezské humanity v Českém Těšině a mám tam pana Karla, za kterým více než rok docházím. V podstatě téměř celou dobu hrajeme šachy. Byl vášnivý šachista. Vždycky jsem nějak tíhnul k tomu povídat si se staršími lidmi. Zažil jsem dědečky, babičky, prababičky, pradědečky, takže i poté, co mi zemřel dědeček, tak jsem měl zase nějaký volný prostor, se dá říct, nabídnout ten čas někomu jinému. Poděkovat za dobrovolnickou činnost přišli kromě zástupců zařízení poskytujících péči také členové vedení města. Určitě každá dobrovolnická práce je k nezaplacení, jak se říká. Máme to štěstí, že na území města působí obrovské množství dobrovolníků, kteří docházejí do nemocnice, do domova důchodců, do jiných pobytových zařízení, kde jsou starší lidé v potřebě a každé dobré slovo, každé přečtení knihy, každá taková chvilka strávení s někým si myslím je k nezaplacení a právě proto aspoň takovýmto drobným způsobem chceme dobrovolníkům poděkovat. Lidé, kteří se rádi stali dobrovolníky, mohou oslovit jejich koordinátorku Alenu Škutovou. Podrobnější informace o dobrovolnické činnosti je možné nalézt v letáčcích nebo na webových stránkách www.adra.cz. V lednu provádějí ornitologové na 5 kontinentech světa mezinárodní sčítání ptactva. Na území České republiky jsou to stovky lokalit, kde se počítají ptáci a patří k nim také město Český Těšín. Povodí řeky Olše patří po Odře k nejvýznamnějším tokům pro přezimování vodních ptáků v Moravskoslezském kraji. Sčítání, které proběhlo, bylo nejslabší za poslední roky. Bylo to způsobeno tím, že byla velmi teplá zima, takže v podstatě vodní plochy vždycky byly rozmrzlé a ptáci tím pádem byli na různých rybnících, přehradách, vodních nádržích, takže na řece Olší bylo poměrně málo druhů i málo ptáků. Za roky, které sčítáme, což je od roku 2008, to byl nejnižší počet. Počet jedinců byl 617 kusů v úseku mezi Třincem a Škarvinou. Loni to bylo 2038, což byl absolutní rekord ve sčítání. Celkem napočítali ornitologové 13 druhů ptáků. Tento počet se meziročně pohybuje mezi 13 až 20 druhy. Z těch zajímavějších druhů, které jsme pozorovali, tak byl morčák velký. Je to původem severská kachna, která se u nás rozšířila a v současné době i na řece hnízdí a v jejím okolí. Nicméně i tak jich bylo velmi málo, jenom několik jedinců. A je zajímavé, že tahle kachna už ztratila plachost a objevuje se přímo v Českém Těšině nebo Třineckých železárnách, kde už hnízdí v budkách. Z dalších druhů to byla třeba potápka malá, je to nenápadný pták, který se občas objeví, ale běžný pozorovatel se s ním spíš nesetká, protože musí vidět, jak na ní koukat a kde ji hledat, ale byl třeba pozorovaný tak ledňáček říční nebo skorec vodní. Co se týče ohrožených druhů, jako je volavka a kormorán, tak se jejich počet stále snižuje. Celkem bylo sečteno 12 kusů volavek a 11 kormoránů. Nicméně během takových náhodných pozorování byly vidět přelétávající hejna kormoránů, čítající až kolem 20 jedinců, ale v podstatě ti, co se tady zdržují, tak jich je poměrně málo. Z dalších živočichů byla v povodí řeky Olše zahlídnuta liška a opět se potvrdil výskyt bobra. V úseku mezi Českým Těšínem a Karvinou byly hned na 2 místech. Českotěšínský oddíl krasobruslení uspořádal o minulém víkendu již 3. ročník závodu poháru Českého krasobruslařského svazu v kategoriích žáků a juniorů. Zúčastnilo se jej 150 závodníků z celé České republiky.
8 žákovských kategorií a 1 juniorskou naplnili závodníci, kteří se ve dvou dnech v Těšině utkali o body českého poháru. Tyto body jsou velice důležité pro celkové umístění a nejlepších 24 z každé kategorie se pak zúčastní mistrovství republiky. V dnešním závodě určitě máme želízka v voni. Do boju o medaile by měli zasáhnout Karin Kenická, Aňa Hernik nebo Julia Kvěk. Program krutký byl taky, no... Zajechałam wszystko, tylko pirueta mi nie wyszła, ale mam nadzieję, że w dowolnym będzie jeszcze lepiej. Jaki jest pan trener? Bardzo fajnie, bardzo się dobrze dogadujemy z trenerami. Jakie są twoje największe sukcesy? Byłam raz piąta na międzynarodowych zawodach we Wiedniu. Byłam też blisko podium, nieraz na mistrzostwach Polski czy Czech. Już si závodil dneska? Mhm. Dobře, no a jak ti to šlo, jak se ti dařilo? No, skončil jsem druhé místo. Začal jsem o 3 let a trénuju 5 let. Co tě na tom baví? Ty tréninky mě baví a ještě ty suché přípravy. Jak se cítíš před soutěží tedy? A celkem dobře, těším se. Co předvedeš, na jakou skladbu budeš, Bruce Lee? Now We Are Free z filmu Gladiator. Jsi vybírala sama nebo za pomocí trenéra? Pan trenér nám pomohl. A kolik času věnuješ tréninku? Tak 2 hodiny denně většinou. Hodina ledu a hodina sucha. Prozraď nám svoje zatím největší úspěchy. 4. a 6. místo na mistrovství České republiky a 3. místo na závodě. Českému Těšinu se dařilo, když zlatou medaili si v kategorii žáků odnesla Karin Kenická. Aňa Hernik byla 6., Andrea Vojtilová 12., 13. Julia Kvěk a 14. Nela Kopečová. Mezi nováčky obsadil Marian Klus 2. místo a mezi dívkami byla Tereza Černíková 12. Českotěšínský oddíl krasobruslení má 80 členů, z toho 42 bruslících, 13 závodníků a 29 dětí z kurzu bruslení. Hlavním cílem závodníků je samozřejmě účast na mistrovství republiky, které bude letos v březnu. Chceme aspoň 8 míst na mistrovství republiky. Pokud se to podaří, tak to bude super. Po mistrovství republiky bychom chtěli vyjet někam za hranice, buď Itálie nebo Švýcarsko, aby děti zkusili trošku jinou úroveň bruslení a možná si změnili své cíle v nějaké kariéře. Náš oddíl podává velice dobré výsledky, je to především zásluhou práce dvou vynikajících trenérů, pana Rakovského a pana Matlocha. Minulém roce dovezli medaile i z republiky, pravidelně se nám dařilo v chlapeckých kategoriích. Nyní, když přešli do starších kategorií, tak už je to trošičku horší, protože vlastně získávají teprve zkušenosti a dá se očekávat, ale že v příštích letech znova jsou adepty na získání medaily. My jsme rádi, že ta velká investice do stavba zimního stadionu se zdařila, že umožňuje právě pořádat takové akce, jak ta dnešní, a doufáme, že oddíl krasobruslení bude pořádat další akce. Je tady náděj, že se tady v budoucnu bude pořádat i mistrovství republiky v těch juniorských kategoriích. Pokud oddíl Český Těšín požádá, Český krasobruslenský svaz určitě podmínky na to má a že při nejmenším mistrovství žákovské by tady se mohlo uspořádat. To by se v Českém Těšíně mohlo uskutečnit v příštím roce, když zázemí i vybavení zimního stadionu je na dobré úrovni. Druhé kolo volby prezidenta republiky se bude konat ve dnech 26. a 27. ledna. V pátek 26. ledna bude hlasování probíhat od 14 do 22 hodin, v sobotu 27. od 8 do 14 hodin. Hlasovací lístky voliči obdrží přímo ve volební místnosti. Ve středu 24. ledna v 17 hodin bude v prostorách radnice otevřena výstava fotografií pod názvem Zastávky těšínské tramvaje včera a dnes. Fotografové fotoklubu Zvonek na ní zachytili místa ze starých pohlednic, kudy jezdívala v Těšíně tramvaj. Výstava potrvá do 31. března. To je pro dnešek, přátelé, vše. Mějte se krásně a někdy příště zase na viděnou.